Kamarádi, kamarádky. Tak jako... Kurva, už to nebude překvapení. Prdele práce. Chtěl jsem říct, tak jako třeba Aleš Lanka měl svého velkého youtubera Fety Pilova, tak já mám... Drubež. Já mám drubež, ano, já mám kuře. Já mám tady kuřátko. Tak, kuře, co nám o sobě řekneš? Povídej něco. Jsou vodňanský kuře, jsou z Moravy a jsem hodně dobrý. Vodňanský kuře z Moravy, možná musíš mluvit si nahlas, mluvíš moc potichu. Já za to nemůžu. Jo, on je takový tichý člověk, on sem přišel, tyjo, on sem přišel úplně jak se tomu říká. Takovej... Po špičkách. Jo, po špičkách. A jako, kurva, kuře, nehejbej se, kurva. Tak ano, takhle buď. Tak, hodnej. A takovej prostě jako nenápadný, úplně takovej hodnej tichý klouček, jo. Má 130 tisíc odběratelů, vole, a úplně prostě tady... Jo? Je, ale přesně tak, ano, to je to slovo, je skromnej. Tak a vlastně vodňanský kuře, my jsme si jako chvilku psali a vlastně řekl mi, že prostě... Pošli mi nudes a já řekl ne. Ano, ano. Ano, přesně tak, že prostě do léta chce vypadat jak terénní kruta. A ano, prostě pře... A co? Dobrý, každopádně kuře, řekni nám něco o sobě a kromě toho, že jsi teda drubeš, tak ať se představíš. Samozřejmě tvoji fanoušci tě znají velice dobře, mý fanoušci. Někteří tě znají teda popravdě, vlastně když jsi objevil poprvé u mě na channelu, tak já jsem tě neznal. Jo, přesně no, já jsem teda přiznám, že já jsem tě neznal do té doby, ale tak nám něco pověz. Kámo, co mám povídat, nevím. Dobře, jak se jmenuješ? Jmenuju se Pepa, kecám Andrej. Tak, Pepa ale vy to asi nevyslovíte ani, nikdo neumí napsat moje příjmení správně. Pepa kecám Andrej se jmenuje. Je ti 17, že pokud se nepletu? 17. Mladé klučina, dějte se, mladé klučina. Tak a co tě teda, nebo proč jsi se rozhodl začít teďka takhle bouchat s sebou něco dělat? Rozhodl jsem se bouchat. Proč? No? Nevím. Tak počítám, že jako většina mládeže o mladění se furt válíš doma u počítače, že jo? Ne, já bouchám holky. Zboucháváš? Jo, a to je něco jiného, to je trošku něco jiného. Ale... Já právě nemám ani počítač na tom, u toho sedím. Jo, takhle. Ne, ale co byl ten impuls, jako, že jsi se rozhodl? Já mám impuls? Aha. Chci prostě překonat a zkusit něco nabrat. Radio impuls. To znamená, ty máš takovou tu motivaci jako prostě osvalit se. Prostě chci... Zkusit všechno, co půjde. To je hnedka na začátku špatně, ty už si nesmíš říkat, že něco zkusíš, ale prostě, že něco uděláš. Dobrý. Co jsme se tady teďka bavili s kuřátkem, mimochodem dneska jsme spolu cvičili, dneska máme kolikátýho je? Dneska je 6. května, neděle, on vlastně přijel před pár hodinama, natočili jsme vlastně, že jo, tam tu takovou funny, uvítačku, takový to funny video, co jste mohli vidět zřejmě včera, počítám. A předtím jsme ještě tedy cvičili a musím říct, že samozřejmě tak jako u většiny lidí u kuřátka jsem to udělal tak, že jsme hnedka valili nohy, hnedka prostě leg day, vole, prasácký trénink, nebo celkem hodně přísný trénink, ale kuřátko valilo teda celkem dobře a nejenom, že valilo dobře, ale má teda i celkem sílu a výdrž, to se musí nechat. No a jak budeme pokračovat dále, jo? Kuře řekl, že si to bude dávat někam k sobě na nějaký ten vedlejší channel nebo něco takového, nějaký postup, progres, víceš prostě... jak se tomu říká vlastně, udělat nějakou tu cestu, nebo vlogy točit, nebo... Kuřecí cesta, prostě bude dokumentovat... Kuřecí cesta na talíř. Ano, bude dokumentovat, abyste kamarádi pochopili, tak bude dokumentovat svou kuřecí cestu, kdy z kuřete se z něho stane bílej Jeroni Coleman. Něco takového, nebo Arnold Budweiser, nebo prostě já nevím, jako, co preferuješ. Ale na co se tedy můžete těšit? Kuře, na co se můžeme těšit? Na moje nudesky, po progresu. Okay. Asi tak všechno. Ne, hele, strašně se mi líbila ta myšlenka a vlastně co chci určitě zmínit i v tomhle videu, takže kuřátko, co ho znáte, tak víte, jaký styl videí točí a jako je to fakt celkem prdel, protože jsem mu to říkal, že u některých videí jsem se fakt jakože hodně natlemil. Ale co se mi vlastně od začátku i hned líbilo, že chce se sebou začít něco dělat a zároveň to chce spojit i s tím, aby prostě některé, alespoň některé, i kdyby to bylo malinký procento, i to se počítá, nějaké své diváky prostě zkusil namotivovat, inspirovat prostě k tomu, že sedět a válet se doma u počítače, u televize jako je fajn, ale chce to i prostě něco dělat, jo? Chce nějaký pohyb. Přesně tak, nějaký pohyb, bez jo? Bez toho není život.
Přesně, ale tohle je pravda. A kdo jenom chodí do práce, do školy, pak přijde doma, celý den se válí u televize nebo někde, tak to prostě je špatně. Ta pohybová aktivita jakákoliv prostě je dobrá. A my vám ukážeme tu cestu fitness, jo. Samozřejmě ten sex může být jako spousty, jo. Třeba se ještě jako rozhodne jinak a půjde třeba dělat balet, jo, nebo... To už dělá. Jo, to už dělá, tak. Atletika taky byla. Atletika, fotbal, hokej, jo, prostě vždycky je lepší dělat něco než nic. Takže asi tak, Kuřátku, chceš nám ještě říct něco na závěr? Na co se teda můžeme těšit, prostě? Kromě těch nudesek. Budou teda nějaký ty vlogy, videa, bude tréninkový video třeba, nebo... A pak ještě ke konci bude konečný video, na který se můžete těšit všichni. A myslím, že to bude takový ten, taková ta třešnička, co motivuje úplně všechno. Třešnička na dortu, prostě uvidíte... A taky ještě, kdo by chtěl, tak může trénovat s náma. Hele, to není problém se domluvit. Hele, je fakt, že ty máš... Počkat, ale to hej, ale tohle není vůbec špatný nápad. My totiž hodně improvizujeme, popravdě, ale tohle se mi celkem líbí. Hele, Kuře, ty máš, vole, obrovskou komunitu, máš 130 tisíc lidí, já mám sotva 15, jo, necelých 15, no, snad už budu mít těch 15, a ty máš 130 tisíc lidí, vole, to už je, kurva, vole, to bys naplnil, vole, dvakrát nebo třikrát O2 arénu, vole, když si to tak představíš. A je fakt, že tvoje slovo, když to má o mnoho větší dosah než to moje. Že Kuře, vole, nalákej lidi, ať jdou s náma cvičit. Tak, děkuji, takže... Podpisy a fotky budou zdarma, tak pojď. Jo, podpisy a fotky budou zdarma. Ne, řekni prostě, přijďte za náma cvičit. Přijďte za náma sem do Apollo Gym. Jo. V Mohelnici, není to daleko, takže kdo je z Moravy, co to máte si pro 20 minut na tom. Přesně tak, hele, sledujte teda Kuře, on někde oznámí, kdy přijede příště. A můžeme společně všetci zacvičit. Hele, já budu pro. Vstupný jenom bude 500, jo, kamarádský, že mám prdel. Kamarádský 1000. Dobře, tak ještě i pro Kuře 5 kilo. Ne, si dělám prdel. Ale hele lidi, kamarádi, kamarádky, tohle vůbec není špatný nápad, jo. Tohle video je sice u mě na channelu, ale Kuře to asi bude sdílet, takže i pro vás, pro fanoušky, Kuřete. A když někdo byli, já nevím, třeba půjdu někde daleko a nemá možnost se sem dostat, tak můžete třeba zajít do lokálního gymu a začít třeba s náma. Jasný. A úplně s tím progresem a tak. Přesně. Ono popravdě já stejně za chvilku mi začne příprava na soutěže a já budu jako pomalu, ale jistě objíždět fitka po celé České republice, jo. Šumperk, nejdřív jako tady na Moravě, Šumperk, Olomouc, Uníčov, jo, ale pak půjdu i dál, půjdu určitě i do Čech, do Prahy a podobně. Ale hele, tady tenhle takovej zrod teďka mě napadl tady tohle projektu, jako že bys fakt, protože víte co, já už cvičím x let, já už jsem starý, volavej, mradlavej, vetchej, vole, cvičenec, ale tady Kuřátko začíná, jo, takže fakt bychom mohli začít možná úplně všetci, prostě kdo by chtěl s tím, že, už si držte tam huby, s tím, že dějte se, jak tam fetuje, vole, vidíte ho, jak tam šňupé, vole, fakt ale. Ten mládež, tak vidíte, to je přesně ten špatný příklad, vole. 16-letý kluk nebo kolik chodí na základku, vole, tady šňupe pervitin, nebo vole, nevím, co tam má za sračky, kurva. Ale to jsem odbočil. Kamarádi, Kuře je začínající cvičenec. Spoustu z vás si říká, hele, chtěl bych to zkusit poprvé a podobně. Kuře, až sem přijede příště, což bude plus minus kdy teda? Dneska máme 6. tohle video teda vyjde asi 7. Jakýkoliv víkend můžu, jen se domluvit. Takže klidně v polovině, ke konci tohoto měsíce, tedy května, Kuře dá vidět, který den a... Nebo ještě který před koncem. Ano, před koncem května. Kurz na konci, takže. Ano. Takže před koncem tohoto měsíce dá Kuře vědět, kdy přijede, plus minus jaký čas, a můžeme se tady všetci sejít a všetci společně začít cvičit. Určitě, kdokoliv z vás to přijde, tak se domluvíme tak, že prostě samozřejmě zdarma vám dám rady do začátku, tipy, co, jak, proč, kde, s kým. A... Co, kde, s kým? No a takový prostě, jo. Jo, a samozřejmě taky v ceně bude koitus ve sprše s Kuřetem. Jo, ale teda, dobře, takže. Aspoň tady jsme s tímhle. Víte, hele lidi, víte totiž, co jsme zjistili. Já to musím ukázat. Je to Kuře. Vydává zvuky. Ale víte, odkud ty zvuky vydává? Normálně regulérně sdílí, vole. Normálně tady má prostě otvor, nebo netvor, nebo já nevím, co to je, prostě. Ale to bude bullshit. Hádejte, na co to je. Dobrý, tak, chceš něco říct na závěr? Určitě se připojte, určitě se někdy zajďte. A vypromuj můj kanál.
a odebírejte Carlose Mendu, ale tak se nedáváš na ten svůj kanál. No, tak to propaguješ svý lidi. Dobře, tak dobře, ty to bude sdílet, tak aspoň něco. Hele kamarádi, tak to je to zatím všechno, zatím se mějte a určitě uvidíte spoustu dalších videí tady. Uvidíte na konci, vole, na konci nikudy. Ano, přesně, uvidíte terénní nabouchanou krutu, vole, se kurva budete dívat. Mějte se, ahoj, čau.